Dámy a pánové, vás vítám u dalšího videa a máme tady další halloweenský update. Akorát trošku to stíším, ať mě jde slyšet. A jdeme sbírat bombásky. Jo, jinak, co se tu změnilo od toho vlastně předešlého halloweenského updateu je to. Pardon, dám si sušenku. Co se tu změnilo vlastně je to, že se vám vlastně automaticky přičítají bonbony, což je jako fakt super. No, takže čekáme na nějakou minihru, která se bude konat. Jo, jinak tady už jsem si nazbíral, jo, tady vám to můžu ukázat. Undead Irish Elk. Tady tenhle krasavec. Kostíkový krasavec. Jo, on je celý po mně, To říkám, že on je celý po mně. A nikdo mi to nevěří. Jo, to jsem vám zapomněl říct. Co se tady změnilo, je to, že tady vlastně je zase to stejné, zase ta stejná hra, vlastně, že musíte vlastně přeskakovat a utíkat vlastně skrz ty překažky, no. No, tak jdeme spát. Takže tak, no. To je úplně roztomilé, jak ten alikornek spínka. Jinak já vám ukážu, na co já si chci našetřit. Já si chci našetřit tady na tohle. Nevím, jestli to půjde vidět. Jo, my musíme jít do toho obchodu. No, dám si tam nějaký vehikl a tam jsem mnohem rychleji. Salto mortale, Mortal Kombat. No dobrý, nebudu se tady chovat jak retard. V pohodě. Čau Petro. 15 bonbonů? Za co? Za co mám 15 bonbonů? Jo, jsou tady tyhle ty nové Death Cloak. To je nějaké drahé, 4200, 1650, to se dá. Jakoby taková malá věcička je dražší než tady tohle, jo. OK. Tohle se mi líbí. A to jsem si myslím kupoval. To mi připomíná Give me like a wrecking balls. Ten pes, to zpívala ta, jak se jmenovala? Miley Cyrus. Give me like a wrecking balls. No dobré, nebudu se tady strapňovat. Jo, co tady ještě přibylo, tahle vikingská loď jenom za 68 000, tak to si asi koupím. Dire Stack, 125 000 bonbonů, to je nějaké hodně drahé. Ghost Dog je za 34 000. Cute a Cabra 9 000. To se mi zdá fakt jakoby předražené. Jako je to mnohem dražší než ta sova. Ta stala jako jenom 75 000, ale jako tady tohle. Prostě ta Cabra, nebo co to je, to jako 34 000. Teda ten Direstak 125 000, to je vůbec. To je... co to je? To vypadá jako nevím, co by mi to připomínalo, nevím, něco
Nevím, co to může být. Když tak napište do komentářů, co si myslíte, že to je. Tak jdeme do školy, ať jsme zase chytřejší, ať nazbíráme to IQ. Takže co se naučíme? Aha. Step back and watch this. Your butt does so magic. Jinak, pardon. Really jump. Jo, jump to the left. To je ta dobrá písnička, nevím, jak se jmenuje. Jo, Karma, Sajdam Dána. Protože co za triky umí vlastně ta Nightmare Owl? Kamu, protože se furt dotáčí za sebe. Kamu, to je creepy. Pardon za ty pazvuky. Juj, toho psa jsem měl. Jinak, jestli se vám líbí můj outfit, jsem si tu dal takovou cute kočičku. Jump. Spíš by to mohlo lítat, když to má křídla. A ne, že si za to budu připlacit fly potion. To by mělo být schopné lítat. I bez fly potionu. Takže tak. Yeti. Hele, Yetiho jsem měl. Ale už ho nemám. Mám nějakého zlatého dráka. Já se jdu sprchnout. Cicatrice 6. Tak jo. To bylo moje oblíbené, to bylo vlastně i minulé. Co si pamatuju. To bylo i minulé, no. Jo, to je ten Dire Stark. Toho chci. Toho musím mít.